prostý lid. Lze tu dívku probudit. Hádat se bratři tři. Loni nebo pozítří. Já na zámku nebyla dobrých 100 let. Vlastně co to plácám? Já na zámku nebyla dobrých nikdy. Co by stará bába z mokřin dělala na zámku? To je mi pěkné probuzení. Mi zdá, to pravda není, jak ty jsi krásná, pano. Ruce máš celé poškrábané, to se ti stalo cestou. To se tak nikdy klukům stane, když vyjdou za nevěstou. Dobrý den, ptáčkové, dobrý den, lese. Ráno je takové překrásné, že se zpívat chce hlasitě lidem i kosům. Pavouci na sítě navlékli rosu. Dobrý den, panenko, dobrý den, panenko, jak pak ti říkají, jak pak ti říkají, les je tu. Les je tu hluboký, zůstávej při kraji, zůstávej při kraji. Že jsem takhle zbarvená, říkají mi červená. Karkulka červená, že jsem takhle zbarvená, že jsem takhle zbarvená. Koukám, že slečna velmi statečná je, je, je. Když takhle sama jde do neznáma, je, je, je. Proč mi všichni říkají, že mám zůstat při kraji? Vždy touhle pěšinkou chodila se s maminkou, chodila se s maminkou. Kravičko, kravičko, přišla jsem pro mlíčko, přišla jsem si po. Číslo